Sport je geniální lidský vynález, který umožňuje vrátit se nám k aktivnímu pohybu, tak jak jsme ho kdysi potřebovali pro přežití. Dneska už přežijeme i bez pohybu, ale kvalita života potom strádá, takže člověk vynalezl sport proto, aby měl motivaci se hýbat. Trenér je osoba, která pomůže svým svěřencům nasměřovat aktivitu ve sportu tak, aby ve zdraví dosáhli co největší možné výkonnosti. Mým sportovním vzorem je každý, kdo ve sportu něco dosáhl a dokázal ovlivnit další, hlavně motivovat v tom, aby se hýbali a sportovali také. Olympiáda je vyvrcholení sportovní kariéry pro spoustu sportovců. Koná se jednou za 4 roky, takže je to opravdu to nejvyšší, čeho může člověk v olympijském sportu nebo odvětví dosáhnout. Kolektiv je parta lidí, která vznikla právě díky sportu a je to další obrovské pozitivum, které vám sport může přinést. Nejen to, že se sami hýbete a děláte tím hodně pro své zdraví, ale také získáte nové kamarády a máte se o koho opřít.